Zdravím vás u mého prvního dílu ze hry Skyrim. Ano, tahle hra už je mnoho ohraná, mnoho lidí už ji natáčelo, prostě je tohle ohraná hra, ale Krocan mi prostě ukecal, ať aspoň natočím jeden díl, aspoň. No, vrhneme se hned do hry. Podle mě všichni víte, co je to za hru, podle mě jste ji skoro každý hrál, takže jako spustíme novou hru hned, nebudeme. Jinak hru hraju na Full HD, neskoušel jsem žádné ty, takže kdyby se to nějak sekalo, tak Full HD střední detaily, stíny mám na nízké, ale kdyby se to náhodou sekalo, tak to snížím na HD a dám detaily všechno na vysoké nebo na střední. Jinak, když tak omluvte audio, já ho ještě během hry hned stáhnu pro jistotu. Už to slyším, jak to řve, takže jinak hru mám legálně koupenou na Steamu, jako teďka spoustu her, takže můžeme natočit něco, samozřejmě nějaké ukázky, už budu natočit hlavně ukázky z takových her, ale tady tuhle hru bych klidně aj natáčel, prostě dokud se vám ta hra bude líbit. A teďka dokud můžeme, jo, to známe. Já chci jenom zvuk. OK, snad to je dobré. Ahoj. Tak, hodně jsem aj přemýšlel, za koho hrát a ke komu se přidat, jestli k císařským nebo k bouřným hávům. A jelikož na svoji hlavní postavě, kterou teďka hraju, tam mám odehraných nějakých 9 hodin, tak jsem se ještě nepřidal k nikomu, šel jsem zatím k vlkodlakům. A nevím, jak to je s upírama, takže na tady tuhle stranu by se chtěl přidat k upírům, tak doufám, že byste mi mohli poradit, kde se k ním přidat a jak se k ním přidat. A taky bych chtěl rád, taky bych vás chtěl poprosit o, jak se tomu říká, jak bych vám to řekl. Jo, o to, co byste vlastně chtěli, abych ve Skyrimu udělal, jestli bych měl procházet všechno, nebo jak, a ty to jeden 20, to 8 FPS, no to je ta 30, takže to doufám, že se bude jak si držet, když ne, tak opravdu ty detaily snížím na nízké, budu to hrát ve Full HD, a nebo však to uvidíte. Tak, tohle je Helgen, jo, jo, jo. A jinak jako grafika je poměrně hezká na ty střední detaily, já to hraju jinak na vysoké, když nenatáčím, ale no, spíš na ty vysoké textury hraju a všechno jinak střední, ale jinak tady já mi se přijde, že se to seká, ale neseká to tak tím vozem, jo, takže když tak se nebojte. No, protože tam nás čeká kat a
No, kamaráde, tam vás čeká kat. Neboj se, ale tvoje smrt bude krátká a rychlá. No, bez vás, hnedka FPS drop. Dobře. Tak. Říkal jsem, že jeho smrt bude rychlá. Jo, tak přemýšlel jsem ještě, kdo budu a za koho budu hrát. Já vím, že já jsem nedávno, asi před měsícem, ještě když jsem tu hru měl nelegálně stáhlou, tak jsem hrál za... Kurde, já jsem hrál za nějakého elfa, jo, tady za temného elfa, protože jsou nejlepší magiči, ale jelikož za magami toho je extra fakt lidi nebavilo moc, ne. Jako není to špatné, ale nebylo to tak dobré. Org je dobrý v... Org je dobrý, tady se všechno můžete přečíst samozřejmě u všech. Org je hlavně nejlepší kovář a šermíř, jako prostě válečník, co tam naběhne všechny rozmrdá. Vznešený elf, ten je taky dobrý magič, takže ne, ten je magič, tady ten je... Tak jo, oba dva jsou dobří magiči. Redguard to je... Já nevím, taky v boji. Jo, prostě taky boj, ork boj, nord. Tohle je vlastně obyvatel Skyrimu, to jsou jako ti jední z nejlepších. Nordové jsou silní, vytrvalí. Vůči chladu se projí, svým bojím pořekem dokážu za mnoho. Jo, dobré. Jo, já teďka hraju za tu moji postavu tady za lesního elfa, který je jeden z nejlepších lučišníků. Kajit, to je většinou, tady tihle jsou většinou ti zloději. Císařský, to je normální asi bojovník, ovládá i magii dobře. Breton, to jsou nějakcí čarodějové. No, třeba Argonian, no jsou... To já vůbec nevím, já jsem za něj nikdy nehrál. No, to mě tak nezajímá tady tyhle rasy, já bych spíš zkusil pro vás. Já už nechci hrát v lučišníka, protože za něj hraju, nebo že bych šel fakt v lučišníka, já fakt nevím, dáme, ne, já jdu za pořádného Norda, za něj jsem ještě taky nehrál. Pohlaví necháme muž. Ne, to nechceme, hmotnost, to jsou jako svaly, když nechápu, že to dali jako hmotnost. Já si většinou všechno nechávám, já to tady toto vůbec neřeším, jak má vypadat, takže mi je tady toto fakt uprdele. Jo, tady, jak se bude jmenovat, to už je obtížnější, třeba... Jo, já vůbec nevím. Nečekaně. Třeba budeme takhle. Už nešlo. Jo. Už víte, prosím moc, dvakrát nechci přidat k císařským, radši k bouřním havům. Jinak, jestli se to teďka bude fakt sekat, jako zatím se ty snímky drží, ale není žádná akce, nic, takže kdyby náhodou něco, tak to omluvte ten první díl, já bych když tak udělal střihando a... A změnil bych nastavení grafiky trošku. Yes,
last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you. For the love of Talos, shut up and let's get this over. As you wish. Come on, I haven't got all morning. Taky teleport, viděli jste to? Jak Skyrim je pro mě jedna z nejlepších open world her, prostě luxusní otevřený svět. Hodně velký svět, hodně vedlejších úkolů, všel hodně. Jinak jenom jak vidíte. Jsem dostal lag. Panové, jsem zpátky, jelikož se mi to z náhodného důvodu seklo, tak jsem jenom... Ještě jednou chci vidět prostě zkrátka tu scénu, jak mu scetnou hlavu, takže hezky dvakrát po sobě a... jak bych to jenom řekl, prostě tahle série, kdyby se jí nahoru chtěli, bude strašně dlouhá a vydrží nám fakt strašně dlouho. Já nevím, jak bych natáčel díly podle toho, jak by se vám to líbilo a jak bych stíhal vydávat. Teď už to neberu prostě na počet lajků, prostě budou tam 1, 2, 3 lajky, prostě mi to stačí, kdyby to bylo vyrovnané dislajkům. Když to bude vyrovnané dislajkům, tak to pro vás prostě natočím, ale kdyby náhodou bylo víc dislajků, tak to natáčet nebudu moc, protože jako... Však to snad chápete, jinak jako... To je asi všechno. Jen ti dám otrhaný norty, kurvo. Štětko, a tě zabiju. Si pro tebe přijdu. No to je tak nepříjemné, on už tam má krev. To byl netopír. Tak ne no. Jak říkám teďka, jestli se to nahoru bude se... Ale ne, drží se to do tím dobře, tak... Jo, jasně, tak ty tu když zůstaň a já za chvilku přijdu, jo? Tak. Jak já se přidám tady asi k císařským na záznam a bude to podle mě mnohem lepší. Hej, kamo. Aha, tak ty už asi nežiješ. Já ještě v pohodě. Mě tady do věže bourat. Viděli jste ty jumpy, dámy a pánové, vole. Tak. Pozor, dítě. Také štěstí měla. Ty vole, dámy a pánové, doufám, že jinak audio je v pohodě, jo. Snímky se zatím drží a tady všechno hoří a tak. Potom se to samozřejmě všechno bude to víc uklidněnější, takže... A i tak mi přijde, že snímky jsou zatím docela dobré, takže jako kvalita... Kvalita, všechno dobrý, jo. Já jdu s Ralofem a vím, že ten jde tady. Jde sem, ať to když tak neposeru. Jo. Jinak nějaké achievementy už mám sezbírané, takže když tak neříkáte, když tak, že tu hru mám fakt nelegálně. Steam mám malé vyplý a nejde mi dát teďka shift a tab. Ale tak v průběhu vidíte, že když dostanu achievement, tak to bude to. A tak mi to je jedno. Prostě vím, že to mám koupené, tak to mám koupené. A jinak, jo, jsme přežili jediní, byl to drak, o tom není pochyb, jo, já vím. A jinak, co jsem tak vám chtěl ještě říct, je, že pojedu asi full, prostě full ofenzivu, prostě budu
nosit těžké zbraně, budu si kovat dobré zbraně. Nikdy jsem tuhle hru nevyhrál, jo, protože mi to nikdy potom přestalo by to většinou bavit, ale to kvůli tomu, že jsem to měl nelegálně a neměl jsem tam prostě tak tolik zabavy. Mě většinou, když mám hru koupenou legálně, tak jsem většinou rád. Tak jsem většinou víc do toho natěšený. Jinak jednu hru, teď je to ta moje hlavní postava trošku chvilku přestává, protože jsem tam měl mody a stal jsem se tím úplně OP. Takže z mody mám pro tady tuhle hru vyplou a tam tu hru asi nahradím touto. Tady si budu sám mimo záznam chodit, vyčistit nějaké ty jeskyně, prostě to tam vyřachávat. A většinou, když půjdeme na nějaký úkol, tak když narazím na jeskyni, tak tam většinou půjdu. Když bude moc silná ta jeskyně, tak samozřejmě odejdem, že? Ale je, to je ta kráva! Tak, teď nemáš šanci, tebe jdu rozsekat, raz, dva, tři. Ej, ty mrtko, ty jsi mi řekla, jak to řekla? Já nevím teď, ale ty jdeš jako, jo. Já se bude chvilku nějaké kraviny učit. Já jsem říkal, že tě zabiju. O, já jsem borec, dámy a pánové, viděli jste to. Jinak císařští mají mnohem lepší věci a jo, ještě k tomu, když máš císařské, jo, ale já si to brát nebudu. Protože počkat, ale mohl bych to prodat, že? Kolik mám zátěž? Třeba. To prodáme. Jinak přemýšlel jsem, jestli půjdu na sekery, kladiva nebo meče. Jo, opravdu nevím, dámy a panové. To, co se mi bude líbit víc, protože to, co bude mít víc poškození a chci jedna obouručky. Chci jedna hlavně na obouruční zbraně, takže nebo že bych jel na jednoruční. Víte co, kdo tohle bude sledovat, tak to napište do komentářů. Jestli bych měl jít na jednoruční nebo na obouruční. Ale víte, a jo, já peru na obouruční, na, ne, na jednoruční, protože obouruční hraju vždycky a já bych rád jel teďka na ty i se štítem a chtěl bych se to zkusit, chtěl bych si to zkusit zahrát aj chtěl bych si to zkusit zahrát aj s jednoručníma zbraněma tuto hru. Tak, dobrý. Jinak jsem rád, že mi to můj počítač utáhne těch 30 snímků, jako ještě to extra vůbec nespadlo, jo. Jinak jak vidíte, magičové vojáti kastí ty koza, ale sem tam mi to para i v, když to nenatačím ho náznam, když třeba na mě, když drak, tak s drakem mi, jak vidíte, tady můžu už si vzít železné válečné a s nima jsem to většinou tahal. Ale tak. Kniha o drakorozených, já už jsem to četl, tak tady vám to, si to vždycky pauzněte a jestli chcete, tak si to přečtěte. Já vám nebudu dávat skoro žádné knížky číst, tady jich je fakt miliony knížek a pochybuju, že to někdo z vás bude číst. A jen tady taková ta důležitá, tak já vám ji klidně. Tady máme už náš první štít a jak jsem říkal, tak bych to zkusil, jo, šperháky a tady je stručná. Jo, já většinou jenom ty knížky budu otevírat, že někdy se v nich naučíme nové věci, nové dobré věci, takže jo, vyháčkování, to známe z Dying Light. Ha! Maestro. Jo, tady máme kouzlo a tady kdybych jel za maga, tak už automaticky mám úplně dobré manu a robu, ale já maga nechci jet. A vůbec takovéhle OPty. Já jsem něco chtěl, ne? Jo, písemností. Mám kouzlo jiskření a kouzla moc taky nechci. Tady mě, jo, je tam ten měšec. Jinak ze začátku se nám bude hodit každé zlato, co najdem. Takže jelikož ještě tady trošku znám nějaké koutky, když ne všechno, tak vím, kde jsou nějaké ty měšce, ale furt mě vždycky všechno překvapí, takže
Tak jinak luk u sebe většinou budu mít, kdybych si chtěl sem tam zastřílet z luku, samozřejmě postřílet je, ale většinou ne, většinou pojedu hlavně... Jo, počkej, raz, jo, už vím, co jsem to chtěl. Jednoruční boj, jo, já pojedu na ten jednoruční, když už jsem ho tady tak hezky začal. A jinak, fakt nevím, jestli si mám jít s mečem, nebo asi, nebo se sekirou. Ale mě víc, já mám vždycky jsem měl radši meče. Vždycky jsem je měl radši. Mužská, někdo trefil. Tak, jinak luk si vemem. Šípy budem brát, protože jako já většinou z luku ještě něco postřílím, ale málo kdy. Si podíváme, jestli tady něco není. Tady jsem to nikdy nějak extra neprohledával. Ale vemu si tvoji tu. A tady je nějaká cesta. Co tady najdu? Co tady najdu? Tyjo, co tady je? Aha, my jsme s tomu přišli, já debil. Jaj. To mi nedošlo, vůbec mi to nedošlo. A jo, vypadáme docela namakaně, jsme docela dobří. Tak, v tom případě... Dobrý, a není něco tady? Ne, dobré. Tady jsem totiž nikdy neproskoumoval, jinak... Bude tohle série, já nevím, jak budu dělat části, tak ať je stihnu renderovat a vydávat. Jako já většinou něco natočím a natačet se mi chce, ale mě se většinou nechce rendrovat. Mě to většinou to rendrování, no, tak to je jedno, však když budu rendrovat, tak se Skyrimem mě to podle mě bude táhnout víc, než kdybych nenatáčel nic. Ale tady vím, že je takováhle cestička a vím, že tu je měšec. A lektvar. A tam se vrátíte pod ten most, jak jsem ho spustil. Jinak snímky se docela drží furt na těch 30, takže uvidíme, jak to bude na tom volném prostranství a když se to tam bude sekat, tak... Tak to snížím, no. Proč se mi neukazují ty životy jako ledovců i pavouka, tak. Oh, morda. Tak, ty jedy bych pobral, protože já nevím, já jsem nějak extra nebral ty jedy, takže já bych teďka fakt jel co nejvíc z toho proskoumat a já doufám, že byste mi ze vším mohli pomoct. Jinak alchymii a takové zás, já ne to, ne. Já jsem je tady vůbec nikdy nepoužíval, za prvé nevěděl jsem jak. A za druhé není mi to moc dvakrát jako, no já nevím. Jinak teď jsem si kupoval i zaklínače dvojku i jedničku. Zaklínače jedničku i, já ještě prsten nějaký. Jedničku a dvojku a opravdu úplně super hra, trojku mi počítač nerozjede, to už jsem si zkoušel aspoň stáhnout a vím, že to mi počítač nerozjel ani za nic, takže to mi hned upadlo, takže jako upadlo to hned padlo, takže to nic a jdeme ven z jeskyně, jdeme ven z jeskyně. Skyrim. A jediné, co vím, že někdo říká ten Skyrim, ale správně je to ta Skyrim. I když u nás do češtiny ve Skyrimě, v té Skyrimě jsem mám 50. level, to ne, jako každý říká Skyrim, ale vím, že správně je to ta Skyrim. Wait.
Jinak to oko, když je takhle zavře, úplně takhle v ukrytu, když je trošku rozevřené, tak to jste si mohli přečíst, že po nás někdo patra a takhle, že jsme na očích. Ježíš, ho můžu vykrást? A jinak se ty snímky, aha, snímky se docela drží, takže podle mě zatím v skutku dobré. Jinak přemýšlel jsem, minule jsem vždycky hrál, už to už trošku padaly, už padají, ty snímky už trošku padají. No nic, já, tyjo. No, ještě to teďka chvilku vydržíme a jo, já půjdu k božným hávům, dámy a panové, protože se už jsem tady s ním šel. Přidám se k božným hávům, potom k upírům a to bude asi tak všechno. Jo, tady k těm dolům řezavým, tam to chci jít vymlátit. Já doufám, že neslyšíte čokly, nějaký čokl to tam u nás venku rozproudil a ty tady štěkají po celé naší ulici všichni psy. Tak, strážné kameny, mák, varior nebo zloděj, všechno vám přidá nějaké bonusy, jako 20% rychleji všechno. Tady já tady nechci říct znamení, že teďka to fakt mám z toho zaklínače, prostě kouzla, učíte se dovednosti kouzla rychleji. Tady se učíte zlodějské plížení rychleji a tady prostě válečnické dovednosti. Já vím, já už jsem jich pár narazil. A ta je mohyla temných vod. Aha, tu jsi šel? OK, jdeme. Tak, jinak jsem přemýšlel, jak trošku spravit můj komentář, tak už většinou dávám i takovéhle narážky, že já fakt mě nikdy většinou mě... většinou mě toho moc neto. Ej, ty cigane! A umírá se ti pohodlně? Jo? Jak ocelový meč mám, že? Tady jako kožešinová zbroj, ty bych si hned navlekl. Protože já jsem nechtěl jenom, já nechci z věci od císařských, ale jinak už těma lepšíma, čeká to jenom. Jinak tady těma nepohrdnu. Tak, ty vole. Fuj, vy prasáci, já vím, na co myslíte. Jo, rychle ukládání. Tak, dneska si dáme aspoň level 2, což dáme hned, protože chci tenhle řezavý důl dodělat. A pro dnešní díl to podle mě bude stačit, už tak to bude nějaká ta půl hodinka, nejspíš já zapomněl čas měřit. Tam je totiž pastička, jo. Tady vidíte, a já bych ji nerad spustil, že tady se spadnou tyhle kameny a oni zatím aspoň o mě nebudou vědět. A já jsem většinou vzal luk a postřílel jsem ji, ale teďka když jsem na tu... Já se tím štítem, ale zapomínám trošku kryt. Já si jen, že chci nabít trošku ty krycí dovednosti. Morda, to jsem ještě nikdy tady ty neviděl, protože jsem se štítem fakt nikdy nehrál. Takže to pro mě bude tež takové... A je celkem dobré. A, co, a já fakt nechci hrát se sekerama, já si budu pořizovat meče prostě. Tak. Tady je měšec a deník. Tady vlastně říká o tom... Že ho tady nutí pracovat, nedaj mu tunel, jakože tady má tunely, že se mu sesype strop nad hlavou a jak si se to stalo, no. Taký deníček prostě toho typka, ale co by nebyl Nord bez své medoviny, to tam taky nic takého říká, však to si přečtěte vždycky, takže. To je mi jedno, jo.
jestli si to budete číst nebo ne, já vám to většinou ukážu, jen také ty deníčky, nějaké poznámky si samozřejmě, co mě budou zajímat, budu číst a já. Ty vole, teď jsi mi dal. Morda, dámy a pánové. Jo. Ať se dobře prodá. Nová úroveň a jo, to známe. Tak, my, jelikož jsme ti, tak pojedeme na zdraví a na výdrž. Mánu vůbec, to nebudu vůbec dělat. Kovářství, to zatím nechci. Krytí, to už za chvilku budeme mít další ten. Obouručný nechci, jednoručný chci. Větší zranění budeme dávat. 20% větší zranění, jednoručný. Jú, tam to můžeme prodat. Tak, jinak plížet si můžete, že si budete vždycky, že tu louč většinou vemete a... Dáme se to fakt líbí ten Skyrim, dámy a panové, natáčet tohle budu 100%. Tak, železná přilba, tu si nasadíme. Hůl pomocníka, tu se, tu, jestli se to fakt prodá za ten liter, tak to bude dobré. Tak. Tam vím, že nic, tam by nic nemělo být, ne. Tak, většinou jsem se tady plížil v těch dolech a jen jsem je snipřil lukem, někdy to vyšlo, někdy vůbec. Heja! Ani, ty vole. Ty jsi nahat, ty jsi skoro nahatej, vole, ale... Nemáš šanci. A jak vidíte, už vypadáme trošku líp. A ještě když si vezmeme tu železnou přilbu. Jsem nechtěl. Ne, oblečení, tak. Zlato. Já už můžu používat kovárnu. Jinak kovat z věci si hlavně chci. Potom dobré věci. Ježiš, tady je ten měšec, 16 zlata, to není špatné, to není špatné. Nemá tady být, tady má být lučištník. Jo, už je tady, už je tady, už je tady. Ty vole, ty šmejderen. Ho, viděli jste to? Střel do ruky místo do štítu. Tak to jsi neměl, hošku. Jak vidíš, tak to si neměl. Bitevní sekírka, no už. Ze zátěží už jsme na tom nad polovinu, takže... jinak samozřejmě... nebudu nosit miliony věcí u sebe, ať... Tak? Je truhla. Ježíš, v PS dropy, teď to trošku padá. Ty jo, dámy a pánové, to nesmí tak padat, že ne? To tak padat prostě nesmí, ani nebude. Ty jo, co to je teďka, to je na... Co to je, to je na 30, ty... Takhle to nikdy neodemknu. Aha, tak jo, odemknu, ale... Co to je? No, že by už si to... No, jsem zpamatoval, ale to asi mělo... To asi mělo nějakou náladu svoji. Řezavý důl... Hotovo, dobré. Většinou to chci jedna hotovo, to znamená, že jste vymlatili všechno a dostali jsme novou... zbroj. Tak, už jdeme, jdeme. Šla Anička bez jednoho očíčka. Tak, jinak doufám,
Tady byla ta pastička. Tak, vyjdeme z řezavého dolu. Doufám, že neslyšíte mého retardovaného bratra. Jinak bych vás litoval. A jinak, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pro další díl, prosím vás. Já jsem zastřih, dámy a pánové, já říkal můj retard bratr. A u dalšího dílu, nazdar.